Zdravím vás, přátelé a fanoušci hokeje, i ti, kteří fandí Kladnu. Tahle sezóna zatím vychází Kladnu na výbornou, je na první pozici, jak vidíte v tabulce české extralize, ještě neprohrálo Kladno. Za okamih se utká Kladno s Olomoucem. Podíváme se na lajny. A tam bych chtěl udělat jednu změnu. A ještě by mohl obrana. Ta je v pořádku. Tak. Hovorka bude hrát druhý lajně. Jaromír Jágr z 10 body, nejproduktivnější hráč Kladna. Zápas HC Olomouc versus Rytíži Kladno se začíná. Bráně Olomouce Branislav Konrád, na té druhé straně Denis Godla. Domácí tým se bude snažit opět zvítězit a prodloužit tak vítěznou šnůru. Hraje opravdu fantastický hokej, výborný Godla teď. Musel hned zasahovat. Papírový favorit je mírnej Olomouc, ale Kladno zbouralo vše, co platilo před sezónou, že je nejhorším týmem podle hráckého kádra. A opět musel zasahovat Godla. Lukáš Nahodil, nejproduktivnější hráč Olomouce. Ale kam se hrabe na Jarda Jágra? Zrazená střela. Pojďme dopředu. Něco vymyslet před Konrádem. Taková nahozená střela. Konrád neměl problém ji zachytit. No, to vyzerá nadějně. Škoda toho. A Jaromír Jágr. Ale byl odstavený od puku. Dobrá defenzíva Olomouce. Zatím mnoho nedovolila Kladnu. Kladeňáci si to přihrávají před bránou Konráda. Nebyl z toho gól. Pozor, nepříjemná střela pro Godlu. Zvládnul to. Utočí Kladno. Přihrávka, ale už má puk ve své moci Olomouc. Hostující tým. Zatím hraje odvážně. Dobrá šance Kladna. Výborný Konrád. Tady vidíme statistiky Jaromíra Jágra. Jak jsem řekl, nejproduktivnější hráč celé lize. Zrazená střela.
Ale Kladno bojuje útočné třetině. Teď má Olomouc puk ve své moci na krátkou chvíli. Už opět Rytíři na puku. Co teď vymyslí? Nic. Přišli o něj. Pozor, zpátky se musí vracet dolů. Téměř vlastňák. Naštěstí Godla zachytil puk před brankovou čárou. Hazuje se po jeho pravici. Buli vyhrál Olomouc. Pořád mají puk hráče Olomouce. Manévrují s pukem těsně mimo. A tohle si musí dát Kladno pozor. A byl to faul, podražení. Dvě třestní minuty. Dostává hráč Olomouce. Celkem zaslouženě. Janomerský obránce si posedí a bude doufat, že neinkasuje jeho tým. Přesilovky mají výtečné hráči Kladna. Byla zmarená přihrávka. Byla zachycená. Kladno musí začít u své brány. Musí se rozestavit. A co teď? Přihrávka zrazená střela. Puk se ocitá za bránou Denisa Godly. Kladno. Dobrá akce. To vyzerá nadějně. Jenomže Konrad puk zachytil, nedovolil dorážku. Přesilovka pokračuje. Jaromír Jágr manévruje s pukem, výtečně přihrál. A opět kvalitní zákrok Branislava Konráda. Slovenského brankáře. Pozor. Dobrá střela. Ještě pořád v útočné třetině, ale už to neplatí. Kladno přišlo puk. Teď nedorozumění. A opět se bude vylučovat na straně Olomouce. A hákování. Oh, a to bude přesilovka 5-3. Tak to by mělo Kladno využít. Obrovská šance. Na první branku utkání má Kladno. Konrad zachytil. Ale puk stále mají na své holi. Hráči Kladna, dorážka, gól. Parádní akce zakončená. O'Donnellem. Takže Kladno využilo přesilovou hru. 5-3. Pro Konrády to bylo těžké. Na tu dorážku už neměl šanci zareagovat. O'Donnell věděl, co má dělat. To je jeho práce. Dorážet puky. No. A Kladno vede 1-0.
Tomáci výtečné teď i Godla. Kladno útočí. Manévruje s pukem. Ještě pořád Kladno útočné třetině, ale teď přišel obránce o puk. Pozor na tu střelu. Kladno neměl problém zachytit puk. A tak se vhazuje obranné třetině Kladna. Kladno rozvíjí další akci. No, ale teď si nerozuměli. Konkrétně jeden hráč tam ztratil puk. Pozor na to, výtečně Godla. Srazený hráč, tvrdý hit, hraje se opravdu tvrdě. Tohle byla malina pro Konráda. Bude se vhazovat před Konrádovou bránou. Získal Olomouc. Co vymyslí? A vyzerá to nebezpečně. Dobře Godla. Dokázal alespoň vyrazit puk. A hráči Kladna získali. Můžou zaútočit. Nepřesná přihrávka. Kladno přichází o útočné pásmo. Pozor na to opět. Godla musel zasahovat. Ještě 3 minuty a 19 vteřin do konce první třetiny. Kladno bude chtít udržet tenhle minimálně jednogólový náskok před první přestávkou. Kladno může něco vymyslet, ale nepřesná přihrávka. A tak Olomouc alespoň nahodil puk za Godlovu bránu. A Olomouc opět získává puk. Laciné ztráty puku má Kladno. Defenzíva Kladna zatím výtečně, ale hodně práce mají hráči Kladna s tím, aby odebrali puk. Výtečně Godla. To jich stojí hodně sil. A pak to chybí v útoku. Olomouc opět může posledné vteřiny ještě něco vymyslet, ne. Uf, Kladno si vydechlo. Neinkasovalo branku, co je důležité. Vede 1-0. I díky téhle třefe O'Donnella. Já si myslím, že směny v zastavě nebudeme dělat. Vidíte, nastřelí vyrovnané utkání. Druhá třetina začíná. Kaut na bulí. Mohl by vyhrát? Ne. Opět vyhrálo Bully Olomouc. Jaromír Jágr na puku. Velká hvězda. Hrající legenda.
No, Olomouc teďka pohrozil, ale Kodla radšej zachytil puk pro jistotu. Netřeba se uspěchat. A pozor, tak co to bylo? Nějaké štouchnutí puku. Kodla ten puk neměl úplně pod kontrolou. Podívejte se. Tak to byl zase takovej lapsus Denisa Kodly. No, brankář by to měl pokrýt. Propadlo mu to přes vyrážečku. Dobrý vstup do druhé třetiny zaznamenal Olomouc. A je srovnáno. Co Kladno nechtělo. Musí bojovat. Nic jiné nezůstává. Rytířům z Kladna. Ale Olomouc má opět puk ve své moci. Po té vstřelené brance výrazně Olomouc ožil. Pozor. Kodla vyráží. Defenzíva Kladna. Soustředěná před brankářem Kodlom. A opět jeho zákrok. Jedenáct zákroků Denisa Kodly. Teďka nemusel zasahovat. Střela šla mimo. Kladno na výletě v útoční třetině. Dobrá přihrávka, myšlenka. Škoda, že z toho nebyl gól. Ale bude se vylučovat na straně Olomouce. Opět přesilová hra pro Kladno. Další možnost střelit branku a jít opět do vedení. Ostřížek na třesní lavici. Hazování opět vyhrál Olomouc. Vyhazuje puk za Denisa Kodlu. Založit útoční akci musí Kladno. Nepřesná přihrávka. Kladno se připravilo o rozestavení v přesilovce. Co teď? Opět zrazená přihrávka. Smarený pokus. A čum Kladna zatím přesilovka moc nepřinesla. No, tohle byla už lepší střela. Pokus. Konrad nemusel zasahovat. Olomouc se osvobozuje. Zkusme to ještě. Ne. Zakázané uvolnění, icing. A přesilovka Kladna se zřejmě skončí. A nebude využít, ale ne, tak přece jenom. Z ničeho nic.
Zdálo se, že Olomouc má vše pod kontrolou, nestalo se tak. Podívejte se, Kauc čelil další branku Kladna a opět využitá přesilová hra. Už jsem chtěl říct, že Kladno tuhle přesilovku nevyužije. Vyzeralo to hodně špatně a nakonec Olomouc to zřejmě podcenil. Výborně, domácí opět jsou ve vedení. 2-1. Nahozená přihrávka před bránu. Soustředěná defenzíva Kladna. Dobře Godla. Už je rozchytaný. Obránce Kladna teďka špatně rozehrál. A štěstí Kladno má puk opět ve své moci. Co teď vymyslí? Zrazený pokus. Nevyšlo to Kladeňákům. Pozor, co to bylo? Osamocený hráč Olomouce, teďka šance na druhé straně. Dvě velké šance na jedné, na druhé straně. Olomouc mohl srovnat, ale také Kladno mohlo zvýšit vedení na 3-1, nestalo se tak. Padly tři branky zatím v tomhle utkání. Olomouc jde dopředu. Pozor na to, Godla vyrazil nešťastně puk před sebe. Takovej smolnej okamih. Podívejte se, zrazená střela. Denis Godla neměl puk pod svou kontrolou. A šikovnej útočník Olomouce dorazil puk. Je opět srovnáno. 2-2. Kladno se dlouho netěšilo z vedení. No. Nic to. Musí bojovat dále. Pozor, opět osamocený hráč Olomouce. Tak ta defenzíva Kladna. Ta je slabou stránkou. Nebo slabší stránkou týmu. Kladno těží z té ohromné síly, kterou má ve své ofenzívě. Dobrá šance opět. Konrad musel zasahovat. Kladno má puk ve své moci, co vymyslí kolem Konráda. Bude se vylučovat na straně Olomouce. Už odchází hráč, konkrétně Ondroušek. A možná další branka pro Kladno. Uvidíme. Brilliantní zákrok předvedl Konrad.
Hazování prohrálo Kladno. A tak musí rozvíjet svou akci opět. Až spoza své brány. Zmarená přihrávka, ještě jedna. Ne, takhle to nepůjde. Je třeba něco jiného vymyslet. Jaromír Jágr přihrál na obránců. Na obránce, nevydařilo se. Nebyl z toho gól. Ještě něco přes 4 minuty a pár vteřin do konce druhé třetiny. Stav je srovnaný 2-2. Hosté, výborně, to je dobrá šance, Konrad, fantastický zákrok. Tak to byla 100% šance, kterou měl hráč Kladna. Zahodil ji, aby to Kladno nemrzelo. Zlomená hůl. Obránce nemá hůl. Ale ještě stihnul zblokovat. Skvělý defenzivní zákrok. Bruslí. Kladno. Opět v útočné třetině. Opět se snaží něco vymyslet. Výborný forechecking. Předvádí hráči Kladna. Dělá to problémy Olomouci. Ty se neumějí vymanit spod tlaku domácího týmu. Teď jsou sice na puku, ale Kladno se soustředí na dobrou defenzívu. Pozor, posledné vteřiny druhé třetiny. Je konec druhé třetiny. Wow, tak to je zápas. Olomouc dokázal dvakrát srovnat skóre. 2-2 po 40 minutách. Co přinese třetí třetina, uvidíme. Jestli se rozhodne. Tady vidíme střely, ale pojďme změnit strategii. Osvědčená strategie v třetí třetině. Crash damage, všechny liney. Je třeba dorážet puky. Nic komplikovaného vymýšlet. Tak by mohli jít do první lajny. Tak zkusme to takhle. Uvidíme, co přinese třetí třetina tohle vyrovnaného utkání. Jaromír Jágr na puku. Teď se o něj přišel, ale pořád bojuje. I teď při mantinely fantastická práce hrající legendy. Výborně, Kladno má puk ve své moci. Zrazená střela. Aha, Kladno opět má puk. Tak je třeba hrát Jaromír Jágr.
Opět přišel opuk, na něho si dávají pozor hráči Olomouce. A snaží se ho bránit. Není to jednoduché. Teďka na Olomouc, dobrý zákrok, kvalitní. Předvedl Denis Godla. Bulí vyhrál Olomouc. Na puku Olomouc. Výborně, teďka domácí tým. Vystihli přihrávku. Co to mělo znamenat? To nebylo dobré. Škoda toho. Kladno. Ztratilo puk ve své obranné třetině a opět nedokázalo pokrýt útočníka Olomouce. Ten se chytá za hlavu, jakou šanci dokázal zahodit. Ještě že Godla byl na svém místě. Další zblokována střela. Puk je mezi diváky. No teďka vyhrálo Bulí konečně Kladno. To je důležité. Hazování. To jde lépe jim Olomouci. Tímhle zápase. Co teď vymyslí Olomouc? Dobrá střela, jednoduchá akce. Další zblokovaná střela, teďka je to gól. Oh. Tam nedokázali pokrýt hráči Kladna jedného z útočníků Olomouce. A Godla sice ten puk viděl, ale jeho vyrážečka nebyla tak rychlá, aby puk vyrazila. Bohužel Kladno prohrává 2-3, ale ještě hodně času do konce třetí třetiny. Kladno bude chtít srovnat co nejdříve. Zkusme to teď. Tak by to mohlo být. Aj, škoda. Nedošlo k střele. Kladno se snaží. Ale, jak jsem řekl, defenzíve dělají chyby. Občas jsou tam hráči nepokrytí. A doplácí na to Kladno, které inkasovalo 3 branky. Opět přišli opuk laciným způsobem. Hráči Kladna. To jich stojí hodně sil. Tak co vymyslí teď? Nic, nic toho nebylo. Naštěstí prokladno zachycený puk. Kladno opět může založit svou akci v útočném pásmu. Ale nenadlouho. Olomouc jednoduše
střela, další. Ještě, že Godla zachytil, vyrazil puk. Sedm minut a 49 vteřin do konce třetí třetiny. Kladno na puku. Kladno zatím nevyvíjí takový tlak, z kterého by mohl padnout gól. Olomouc šanci. Ještě, že ta střela šla rovno na Godlu. Ale opět nepokrytý hráč. Těsně mimo brány. Olomouc. Aj i téhle šanci. Tak to byla tyčka dokonce. Kladno mělo štěstí. Olomouc si dovoluje. Nezatáhl se před svojí bránou. Nadále aktivně se snaží napádat hráče Kladna. Romír Jágr přihrával. Jágr... ne. Ale napokud dobrá šance napokon. Konrad nemusel zasahovat. Posledné tři minuty třetí třetiny. Doufejme, že Kladno ještě dokáže srovnat stav skóre. Šance, výtečný Konrad. Co teď chytil? Neskutečná rána. Bohužel Kladno nedokázalo vstřelit srovnávající gól, branku. Ještě minuta a pár vteřin. Pojďme dopředu. Kladno na puku. Konrad zachytává. Žádné drama třetí třetině. Kladno získalo puk po vhazování. Nepřesná přihrávka. Útočník Kladna se snaží přihrávat a je to dorážka, gól. 3-3. Kladno vstalo z mrtvých. Dokázalo srovnat. Co se teď povedlo Kladnu? Paráda. Vyzeralo to, že Olomouc už neinkasuje, hrál opravdu fantasticky v defenzivě. Pozor však. Godla vyrazil. Důležitý okamžik. Kladnu se podařilo střelit srovnávající branku. 13 vteřin. Pozor na to. Brankář Godla výborně vyrazil puk. Zrazená střela, dobré. Defenzivní zákrok.
Už se končí třetí třetina. Stav je srovnaný 3-3. A uvidíme, kdo zvítězí, kdo bude mít štěstí i hokejově umění, prodloužení, komu se podaří střelit rozhodující branku. Prodloužení se začíná. Bylo by super, kdyby domácí napokon zvítězili. Byla by to ohromná vzpruha pro celý tým, že dokázal otočit. Špatně se vyvíjící zápas. Lépe již řečeno, ta třetí třetina nebyla, pozor, dobře, Jaromír Jágr, ta třetí třetina nevyšla moc Kladnu a šance, je to gól. Tak se to povedlo, Kladno vítězí, wow, skvělý zápas, opět ofenzíva Kladna zabrala. Pravý čas. Výborná, rychlá akce. Konrad byl bez šance. Paráda, Kladno zvítězilo i v tomhle těžkém zápase. I takovej je hokej. Rozhodují detaily. Podívejte se na střely. 17 střel Kladna a 4 branky. Skvělá, efektivná hra pro Kladno. Uf, tak to byla drama, co povíte, co říkáte na to. Jaromír Jágr, nejproduktivnější hráč týmu. Podíváme se na statistiky. Mám Polaka, Octach, O'Donnell, Hovorka. Celkově v české extralize vévodí Jaromír Jágr. Pak Petr Vampola, Kaut a až pak Zdráhal, Plekanec. Opravdu ta ofenzíva Kladna funguje. Daří se jí. A tahá Kladno. Opravdu výborným výsledkům. Tady vidíte počet bodů, mě zajímají statistiky přesilovky. Podíváme se, fantastické číslo, procenta jednoznačně prokladno. Té oslabené hře není Kladno nejhorší, ale průměr určitě. No, je co zlepšovat. Určitě. Pajarovi zamítnul. Ponuku nevadí. Uvidíme. Já vám děkuji za pozornost. Mějte se. Dovin.